I používají tady pandury, používají tady Iveka, takže jsem se zajímala o tuto techniku. Jeden ten pandur stojí přímo za mnou. Tady jsem se seznámila jak tedy na těch statických ukázkách, tak na ukázce dynamické a předtím na briefingu s tím, jak vlastně 4. brigáda rychlého nasazení funguje, na jaké účely vlastně v té armádě je využívána. Musím říct, že jsem velmi příjemně překvapená z toho rozsahu těch jejich činností, z toho nasazení. Byly v řadě významných zahraničních operací, ať už to byl Afghánistán, nebo to je Mali, kam by teda měli se vydat na tu další rotaci a je zapotřebí dořešit dodávky těch náhradních dílů a že je zapotřebí dořešit i ten nábor, aby prostě jsme tady vlastně se dostali z toho čísla 76% minimálně prostě k číslu nad 85% plného stavu. Tak odnáším si to, že opět jsem si na vlastní oči mohla vidět, že naše armáda má obrovské profesionály, obrovsky lidi, kteří jsou skutečně ochotni tu přísahu dosáhnout, slova přísahy dosáhnout beze zbytku. Já bych chtěla moc a moc poděkovat všem příslušníkům armády České republiky, jejich velitelům za to, že nám tady dneska umožnili být a vidět prostě to, co umí, a vyjádřit jim obrovské poděkování za jejich službu České republice.